Zdravím všechny parny, tady je Michal Bodas a vítejte u dalšího dílu z mé série videí na hru Happy Wheels. Já vím, že už nějakou chvilku nebyli, ale jak jste si možná všimli, možná taky ne, minulý týden jsem byl celý na horách, takže no v podstatě ještě tenhle týden, včera jsem přijel, dalo by se říct, a bohužel jsem nestihl udělat žádný videa z Happy Wheels, jakoby dopředu, to znamená, že se do nich pustíme teďka Playcount, This Week, jo, to jsme chtěli. Jak uvidíme, co to je crossbow shooting, to si myslím, že jsem ještě nikdy nehrál nic zkuší, ale uvidíme, já tady možná ještě trošku, vy jste na mě líp viděli, tak, to když tak nějak přežijete. Tak, co tenhle typan dělá? Press space to start, shoot with space, všechno se dělá se spacem. No, wow! Dobrá, a můžu mířit? Můžu mířit. Wow! To je dobrý. To se mi líbí. A taky musím trefit támhle toho do hlavy, což bude asi docela obtížný. Ty jo, to nevím, jestli dám, jak já ustřelím tomu klukovi nohy aspoň. Ne, mně už došly šípy. Sakra! No, tak to budeme muset udělat znova. Dobrá. Tak to bych chtělo dát dva jednou ranou tamhle nahoře. A dva jednou ranou tady i dole. Bohužel, koukám, že dokud nevystřelím. Jo, dobrý. Aha, nejdřív musím zmáčknout jenom tak jako lehce space. Tak pojď. To se úplně nepovedlo. Nevadí. Tak ještě. Ještě. Že jsem jí zabil, že to bylo jen tak tak, ale, no tak. Wow, přímo do hlavy. Ježiš, no, tak tohle bude asi možná problém. Tak tu jsem si pojistil ještě. Kdyby mi někam chtěla utíct, jo, a já si myslím, že jsem v pytli, sakra, to mi neříkejte, že se do něj netrefím tady. Hop, tak. Chtěl jsem zabít dva jednou ranou. A nepodařilo se mi to, teďka jsem jí podrazil nohy. Tohle jsem taky přímo nezabil a teďka mi tam budou vadit určitě ty miho nohy. No tak, no tak. Co s tím mám asi udělat, sakra, teďka? No a už mi zase došly šípy. Ha, dobrá. Mám, že první level, co jsme dneska hráli, nevyšel úplně nejlíp, ale to nevadí, ono to bylo docela dost těžký otrefit. Wow! Teď úplně nevím, co jsem měl dělat. Možná jsem měl... Dobrá. No tak... Sakra, já jsem ho chtěl trefit, místo toho jsem se... seknul. Tou sekerou do zadku. Dobrá, ještě jednou. Wow! Fuck. Myslím, že jsem mrtvej. Ne, nejsem mrtvej, ale... Dobrá. Už zase. To je taková blbost. Pojď. Šuch. Jak to mám sakra udělat? Zabodnout si to do hlavy. To je pravděpodobně ta cesta, kterou jít. A nebo dozad. Mně se ho snad nepodaří seknout ani jednou. Dobrá. Ještě, že je to tak rychlý. Už zase. Ale jo. Teď jsem ho dostal. A pak jsem nepřežil. I když on pravděpodobně taky ne. Já, proč pořád dělám úplně to samý? Já se tím vždycky seknu do zadku. Já teďka přísahám, že už se tím do zadku neseknu. No tak... Místo toho se tím seknu do hlavy. Tak jo, tohle stejně nemá žádný cíl, takže myslím, že můžeme přijít dál. Mini Happy Wheels. Huh. Co to bude? Oh, ježiši, to je úžasný. Tak to je opravdu dobrý. Sice to je hodně krátký, ale je to dobře, že...
Dobrá. Dobrá, dobrá, tak samozřejmě, že půjdeme na starýho dobrýho segvejáče, jak jinak, a koukám, že na to moc nezáleží. Snad nás to nezabije. Dobrá, já myslím, že to můžeme zopakovat, protože jsem si docela jistý, že tam jsme umřeli. Wow! Shit! Doufám, že nepotřebuju na nic ruce, protože je nemám. Není tamhle vpravo, já jsem si myslel, že tam byla mina, což naštěstí asi ne... Tomuhle jsem se ani nemohl nějak vyhnout, sakra, to nemohla být ani moje vina. Dobrý. Špatný. Ještě žiju? Ne. Když máte hlavu oddělenou od těla, tak nežijete, což není úplně vždycky pravda, protože jsem... Opatrně. Tak, dobrý, to jsem se na to málem nabod. A naši si to dopadlo dobře. Co se stalo, je, že jednoho dne se nějaký, samozřejmě, že to byl ruský vědec nebo něco podobného, se rozhodl, jaký by to bylo, kdybych amputoval psovi hlavu a přišil jí na jinýho psa. A to přesně udělal. A dokonce ten pes i chvíli žil. Do té doby, než to tělo druhého psa tu hlavu neodmítlo. A pak všichni psi, kteří byli do toho experimentu zahrnutí, umřeli. Ale dobrá zpráva je, že to chvíli fungovalo. Ha, já jsem relativně přežil. Dobrý, opatrně. Oh yes, co se stane teďka? Jo, přežili jsme. Fajn, teďka už je jenom důležitý přijídal. První level, co se mi dneska podařilo dohrát, po asi mojí 14-denní pauze v Happy Wheels, takže se není čemu divit, musel jsem se do toho trošku dostat. Rope Swing, dáme si Rope Swing, ty se mi nějak začaly líbit. Z a doleva. Jo, aha, dobrý. Já totiž, jasný. Tímhle si totiž vyberete... Obtížnost, jo, takhle. Dobrá. Fuck. To bylo opravdu... No, tohle nebylo těsně. Předtím to bylo opravdu... Shit. Zkusíme to na medium. Třeba to bude širší. Je to širší, ale... Aspoň pořád žiju, když nic jinýho. Sice jsem totálně probodnutý. Tohle nemá šanci na úspěch. To se rovnou můžu zabít. Hop. Teďka se nechytil. Tak. Fuck. Hop. Tak. No tak. Ježiši Maria. Jsem možná měl počkat, až se to hodí na medium. Nebo si zlomit rovnou nohu. Wow, tohle byl skoro on. Až na to, že... Yeah. Zkusíme to ještě na ten nejtěžší? Jo, tak evidentně ne takhle, ale... Evidentně ne pořád takhle. Jak to, co se děje, sakra? Jak to, že si toho nemůžu... už vím. Já jsem totiž to dělal blbě. Dobrá, je mi to jasný. S tímhle jsem ani nemohl nic moc udělat. Ach jo. Hop. Pojď. Drž se. Víte co? Já... Já tady zůstanu. Já nechci dolů. Ne. Ne. Pořád žijeme, to je důležitý. Já myslím, že u toho bych tenhle level měl ukončit, že jsem přežil. Tady to bylo docela těžký rope swing. Aha, bottle run. To jsou moje. Tady se vrátím do hry. Bohužel to hned zabilo Timmyho, ale to se nedá nic dělat. Tak já akorát pojedu. S jednou rukou v nose bych to mohl zvládnout. Možná jsem se snažil říct hop ještě předtím, než jsem přeskočil. Ale
Zas tak těžký to není. 8.20, někdo to zvládnul za... asi... nějakých... 7.03 nebo něco. Což nevím vůbec, jak mám tu rychlost ovlivnit. 7.09. Za kolik tam byl ten čas? Bylo to 7.09 nebo 7.09? Fuck! Já chci překonat aspoň jednoho z nich. Tak. Já teda nevím, jak to mám přesně ovlivnit, aby jel rychleji, co jo? Ale... 7.70. To pořád... není dostatečně rychlý, ale já si myslím, že bychom ho bohužel asi nedohnali dneska. Easy, medium, hard. A jak to poznám? Jo, tak, OK, ty mi chudák. Dobrá, nevadí, tady to přeskočíme takhle. A tady to možná už... ale tak přece jenom mám kolo, ne? Tak to zvládnu. Ah. No tak, zbav se tý sedačky, blbý. Já ji nechci. Možná, kdybych jakože vyskočil tady na tom. Pojď, no, ne. To nebylo úplně... Pořád žijeme. Pořád žijeme, což je důležitý. Chybí mi nějaká část těla, ale na tom zase úplně tolik nez. Ani nevím, co jsem si utrh. Asi ruku pravděpodobně. Dobrá. Nevadí. Hop. Tak. Důležitý je to totálně to rozpinknout. Neříkej. Cože? Co se sakra stalo? Neviděl jste to někdo? Protože já vůbec nemám tušení, co se tam stalo. A pod tohle se asi taky nedostanu, bohužel. Dobrá, dáme tomu ještě jeden pokus. Tak, dobrý. To byl dobrý skok celkem. Hop. Tak. To bylo taky dobrý. Para. Tohle bylo relativně... Co jsem s tím měl dělat, mi řekněte. Tam nebylo nic, co bych s tím já mohl udělat. Wow, teď se mi podařilo dobře... ty mi neumřel. Já si myslel, že se mi podařilo dobře zabít Timmyho, ale to se nestalo. Whoops. Wow. Kdyby jsme tam neměli blbýho... Timmyho. Tak jsme přežili. Dobrý, ruce nepotřebujem. Já jsem měl pocit, že mi tam stejně jenom překáželi celou dobu. A... dobrá, teď jsem si i dobrovolně utrhl tu ruku docela, takže bez problému. To se mi asi, i když možná, jo, dobrý, tak jedeme dál. Hop, pořád dobrý, tak teďka tady to je relativně těžký a já bych nerad u toho umřel. Tak, dobrý. Ty jo, no. Tak, tohle jsem... Pojď, tohle přesně chci. Yes. Yeah. Sice mi to trvalo minutu, ale nakonec jsem to hrál, když teda ten počítám samozřejmě všechny ty pokusy předtím. Rocketman, Jetpack Guy, Survive That, ty jo. Tady jsou všechny věci, které bych si zahrál, ale už nemám moc času, protože si zahrál ještě vaše levely. Matrix Impossible si tady dáme. Jo, ale... nevím, co se stalo. Přežil jsem, nebo jsem nepřežil? Já myslím, že jsem přežil, ne? A to je opravdu jak v nějakým tom, musíte vykopnout stůl. A ne, možná jsem nepřežil. Tak já nevím. Ale... ne! Já myslím, že jsem přežil. Jo, určitě jsem předtím přežil. Já jsem si to relativně jistý, že jsem přežil. Tak si dáme, ten byl rychlej, tak si dáme... ještě jeden Jetpack Guy. Tady. Tak.
Dáme si žet, Pegáje. Tenhle dokonce vypadá jak Mr. T skoro, ale asi to nebude. Mr. T. Tak jedem. Noob. Dobrá, když se budu držet na těch nápisech pořád, tak to znamená, že budu uprostřed, že jo? Ani jsem se nezranil. Ani jsem se nezranil, tak si zahrajem něco od vás. Doufám, že jste mi tady něco nechali, co to bylo. Assaulted by newest, takhle to chceme, tak. A tady to bude anytime, i když myslím, že na tom asi nezáleží. A dáme si tady zase naše tajný heslo, tak. Jo, nějaký levy tady máme, tak se do nich pustíme. Asi jo, proč ne? Element, tak co to je? Skoč. Wow, akorát se mi rozpadlo. Dá se tady něco dělat? Nebo se tady nedá nic dělat? Já mám takový pocit, že se tady nedá nic dělat, protože nahoře je napsáno troll. Jo, já jsem totiž možná neměl skočit. A to jsou docela zvláštní elementy. Romance, zvratky, voda, teplo, uhlí. Co to je za elementy? Světlo. Světlo vypadá jak duha, to je docela dobře udělaný. A pohoda, dobrá, peklo, monster, tutti frutti. Tutti frutti bylo nejlepší, to byla jedna z mých oblíbenějších příchutí. Ani nevím, čeho to bylo, myslím, že marshmallowy nebo něco. Já si nejsem úplně, tak od Rafadose už jsme dali, tak si dáme tady ikona, ještě ikon, nevím úplně, jak se to říká. Dobrá. Tak tohle vypadá jako normální level. A já nevím, co mám dělat. Možná. Cože? Jo, aha! Wow, no tak to je hustý. Tak to se mi líbí, to jsem ještě nikde neviděl. Fuck, a je to těžší, než to vypadá. I když vlastně já na to můžu jenom stát. Wow, wow, jo. Oh. Jo, no tak to je hustý. Akorát teda... si nejsem úplně jistý, co se tady po mně chce. Dobrá, zkusíme se rozjet pořádně. Au, wow, no. Tak to, pojď, a už jsem, já nevím, jestli to má nějaký cíl, ale je to naprosto super nápad, i když teda je relativně těžký se v tom někam dostat. Co kdybych, já už možná vím, jak to udělám. Já už možná vím, jak to dělám, protože se dá brzdit i spacem, ne? Tak, pojď, jeď, ještě, já nevím. Tohle bylo jen tak, tyjo, tohle je opravdu těžký, protože já nevím. Já nevím, jak to dohrát, ale vím, že tam je někde vzadu moje jméno a já se k němu prostě musím dostat. Oh. Fudge. Já jsem tam... Tyjo, já opravdu nevím, jak to udělat. Pojď.
Ne, už, a vidíte, jsem tam, ha, jsem tam, to se počítá, ne? Já si myslím, že to se počítá, protože opravdu jinak nevím, jak bych se dostal dál. Co tady máme ještě, dobrá. Tak si dáme tady to a uvidíme, co to bude. Jo, to si můžu vybrat, aha, tak já si vyberu tady to. Jo, tam je sklo, aha, fajn. Wow, shit. Dobrá. Tak ještě jednou. Tak si dáme ball fall teďka. Proč ne? Dobrá, nevadí. Jsi sem přišel o nohy, ale nohy samozřejmě nepotřebujeme, aby jsme se dostali do úspěšného cíle. Pojď. Tak, ani nepotřebujeme náš segway, aby jsme se dostali do úspěšného cíle. Jo, tak. Tam jsem se možná mýlil. Prej asi segway potřebujeme, aby jsme se dostali do úspěšného cíle. Dobrá. Nevadí, podařilo se mi zmáčknout CTRL. A pojeď! Fuck! Ach jo, já jsem nevěděl, že potřebuji... Dobrá, jedeme tady. A pojď opatrně. Tak, musím držet CTRL pořád. Prostě napérovaný nohy, pojď. Tak, dobrý, žijeme, žijeme. Paráda. A tady, fuck, ještě pořád žiju. Tady musí být někde cíl. Wow. Dobrá. Možná, co bych mohl taky udělat, je celý to přeskočit nějak úplně jiným směrem, co? Hop. Tak. Fuck. Jak to mám udělat? Pojď. Víte co? To já jsem nechtěl jít spikefall, protože ten je nemožný udělat. Nebo ne, že by byl nemožný udělat, ale je dost... Ha, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, pořád jedeme, to je... To je to nejdůležitější. K tomuhle levelu se možná i vrátím. Tak, pak dáme ještě tady. Toto má hodně moje nová minihra. Doufám, že to jen tak nevzdáš. No. Hele, nechci nic slibovat. A chci si vzít tady penízek. Pojď, já chci penízek. Dejte mi penízek. Dejte mi... A... Dobrá. No, ale mám ho. To je nejdůležitější. Tak jedeme. To jsem... Wow. Oh. Aha. Jo, tady musím jet na autě. No, shit. Mimochodem, docela rád bych věděl, jestli se Jikon dívá, jak udělat tamten level s tou plošinou. Protože, nebo opatrně, trošku jít pozadu, tak, trošku jít popředu, tak. Oh, takhle se to má udělat. Ne, a teď... Fuck. Ještě to kolo. Jo, tenhle level dám, ale. Tenhle level, ten dám. Tak, hop. Oh, fuck. Já si asi... Oh, ne, počkej. Mi to připomnělo elastomány, takový to, jak jsem musel se obrátit na strop a dotknout se kolama stropu, abych neumřel. Akorát nevím. Dobrá, občas se to tak stane, že prostě z tohohle vozítka vypadnete a umřete. Dobrý, dobrý, tak. Shit. No, ještě máme čas, takže já tohle dohraju. Tohle je totiž zajímavá věcička a mně se to líbí. A já to... Chci dohrát. Tak. Zůstaneme u toho, nebudu mluvit prostě, samozřejmě, protože... To by se na mě neslušelo. Do pytle, jak to mám udělat? Teď se mi to předtím povedlo tak parádně. A teďka najednou vůbec... Vůbec ni- a.
Dokonce... Já myslel, že tam je ještě nějaká speciální věc s tím, jak mě to zabilo dole. Tak dobrý, tak jsem to dohrál. Já jsem spokojený. Nicméně, nezapomeňte hodit like videu, samozřejmě jako obvykle pořád tam házejte vaše nový levely, kterými vytvoříte, protože já je opravdu rád hraju. Zvlášť, když přijdete s něčím originálním, jako je Yikon, nebo jako Yikon přišel, tak dejte odběr. Pokud jste viděli z videa, ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.